Vyspělá rasa má morální povinnost dobýt a osídlit nová území na úkor ras méně cenných. Vůdcem povolaní odborníci vědí, jak povznést národ k dokonalosti. Černé uniformy neoblékají pouze bojovníci se zbraní v ruce, ale také vědci či akademikové. Rasové zkoumání nám napomůže k tomu, aby se v nově osidlovaném východě nevyvinul mongolský typ. Zřídíme zde plavovlasou provincii.